Výstava Pištěk and Pištěk je pokračováním našeho úspěšného projektu autorských dvojic. Tato dvojice je výjimečná v tom, že ji pojí nejen práce na poli výtvarném, ale i příbuzenský vztah. A to vztah poměrně křehký a intimní, protože se jedná o otce Teodora Pištěka a jeho syna Jana. Výstava Jana Pištěka se celá odehrává v prvním poschodí. Při její koncepci jsme se snažili především o to, abychom ukázali aktuální malířské tendence v jeho tvorbě. Období, které představujeme, je asi od roku 2017 až do přítomnosti. V tomhletom prostředí, ve kterém teď jsme, vystavují věci, které jsou úplně nejčerstvější. To těžiště je v tom roce 2022, takže to jsou úplně jako poslední práce, které tady můžou diváci vidět. Teď jsme zrovna v sále, kde je takový jeden ucelený koncept obrazů, který jsou věnovaní tématu znamení. Je to teda taková volná kompozice, ke který jsem se poprvé v životě jako donutil udělat plastiky, protože já jsem v minulosti už takové sérii měl vymyšlených a i jsem je udělal víc, ale vždycky šlo pouze o obrazy. Je to prostě kombinace práce s materiálem, to znamená jako s hmotou, ale i s barvou, protože ty plastiky jsou pro mě jako specifický tím, že jsem je vlastně všechny pomaloval. Na Janu Pištěkovi je zajímavé to, že dlouhodobě vlastně zkoumá obraz jako živé médium a dochází u něj v jeho tvorbě k proměnám v používání různých technik. Na jedné straně používá klasickou štěcovou malbu pomocí oleje nebo akrylu, ale tuto štěcovou malbu také kombinuje tím, že obrazy, jejich podklad dělá takovou technologii, která je jenom jemu vlastní. To znamená, že on obtiskává obraz na obraz vlastně. Dalšími jeho významnými malířskými technikami je princip lité malby. Tyto všechny obrazy vznikají ve vodorovné poloze, to znamená, že malíř je má položené na zemi v ateliéru a nechává malbu různě stékat. Na rozdíl od toho předchozího sálu, kde máme věci jako opravdu z téměř jednoho roku, z toho posledního, tak tady jsme šli nějakých 5 až třeba 7 let zpátek. Třeba tenhle ten obraz se jmenuje Dva světy. Shodou okolností i celá výstava má podtitul Dva světy. Jsou to v podstatě dva světy těch autorů, mě a otce. Takže my jsme sice jako jedna rodina, ale přece jenom myslím si, že jsme a máme dva světy a máme dva světy i v tom malování, i v tom, jak přemýšlíme a že jako v jednom světě třeba žijeme a v druhém světě tvoříme. V takzvaném kabinetu je to sice malá místnost, ale má obrovský vizuální účinek. Já to považuji za takovou svého druhu kapli v této vile. Tam je triptych Helmutovy holky, dále dívka z Martiniku a skrytá podobizna. To jsou ukázky z tvorby Jana Pištěka, která je vysloveně figurální. Teodor Pištěk ve vile Pelé je svým způsobem taková omáž Teodoru Pištěkovi, který se 25. října dožívá 90. narozenin. A je tady takový jakosi oblouk od úplně nejranějších věcí až po ty poslední. Úplným novém jsou právě ty nejstarší práce, které jsou z let 56 až 60, které jsou za mnou a které nebyly vystaveny a myslím, že to bude jedno z největších lákadel této výstavy. Teodor Pištěk má v naší galerii Vila Pelé díla, která jsou doposud málo vystavovaná, to znamená díla z konce 50. a začátku 60. let, což bude pro mnohé velké překvapení a zároveň jeho tvorbu za posledních 5 let. Já si hrozně moc vážím toho, že přijali moje pozvání ke spolupráci oba dva a poměrně impulzivně, protože mi bylo hned jasné, že vztah otce a syna, ale ještě vztah vlastně do jisté míry v uvozovkách rivalů na jednom kolbišti, to znamená na kolbišti uměleckého tvůrčího světa, nebývá jednoduchý a oni to dokázali a já si jich proto velmi vážím a jsem jim vděčná.